Věnujte nám 4 minuty svého času a my vám v krátkosti představíme rodinu Acronis Backup and Recovery 10. Rodina Acronis Backup and Recovery 10 je software určený pro zálohování pracovních stanic, zálohování serverů a zálohování virtuálního prostředí. Základní vlastností rodiny Acronis Backup and Recovery 10 je zálohování celých disků, diskových oddílů a svazků. To znamená, že záloha obsahuje celý operační systém, včetně aplikací, nastavení a dat. Zálohování může probíhat dvěma způsoby. Online, kdy můžete pracovat a na pozadí se vám provádí záloha, anebo druhým způsobem je tzv. Offline záloha, která probíhá mimo operační systém ze zaváděcího média. Toto zaváděcí médium si můžete vytvořit sami. Samozřejmostí je podpora plných, rozdílových a přírůstkových záloh. Až 256-bitové šifrování zajišťuje bezpečnost a ochrání vaše zálohy před případným zneužitím. Přehledné uživatelské rozhraní napomáhá snadné instalaci a správě chráněných počítačů. Díky centrální správě pak máte možnost spravovat vše z jednoho místa. Zajímavou komponentou je dashboard, což je místo, kde vidíte všechny podstatné informace o chráněných strojích na jednom místě. Z tohoto místa pak lze řešit jednotlivé problémy a reagovat na ně. Acronis Backup and Recovery 10 je plně lokalizován do češtiny. To znamená lokalizaci uživatelského prostředí, včetně manuálů, které jsou volně ke stažení na našich stránkách. Co je pro vás možná nejdůležitější, je informace o tom, že je možné využít českou technickou podporu. Technická podpora je součástí všech licencí Acronis Backup and Recovery 10. Rodinu Acronis Backup and Recovery 10 můžeme rozdělit na dvě základní skupiny. První skupinou je skupina standalone, jinými slovy verze s lokální správou. Prvním zástupcem v této skupině je Acronis Backup and Recovery 10 Workstation. Jak už název napovídá, je určena pro zálohování a ochranu pracovních stanic. Pro zálohování serverů s operačním systémem Windows je určena verze Server for Windows a pro Linuxové servery pak Server for Linux. Druhou skupinou je skupina Advanced. Jakmile uvidíte v názvu produktu slovo Advanced, víte, že se jedná o verzi s centralizovanou správou. Pro pracovní stanice je určena Acronis Backup and Recovery 10 Advanced Workstation. Pro servery s operačním systémem Windows nebo Linux pak verze Advanced Server. Advanced Server Small Business Edition je určen pro zálohování Windows Small Business serverů. Virtual Edition je pak zajímavá především svým licencováním v rámci virtuálního prostředí, kdy s jednou licencí dokážete zazálohovat až 99 virtuálních strojů v rámci jednoho železa. Acronis Backup and Recovery 10 je možné rozšířit dvěma doplňky. Prvním doplňkem je Acronis Universal Restore, který vám umožní obnovit zálohu na odlišný hardware a dokáže vám tak ušetřit spoustu času při plánované, ale především neplánované migraci na odlišný hardware. Druhým doplňkem je doplněk pro deduplikaci, díky kterému máte možnost snížit požadavky na velikost úložiště až o 90%. Deduplikaci lze využít pouze s advanced verzemi. Zaujal vás software Acronis Backup and Recovery 10? Vyzkoušejte naše zkušební verze, které naleznete na našich stránkách, anebo nás kontaktujte a my vám rádi pomůžeme s návrhem řešení.